místo myslivci ze Služovic přivítali všechny návštěvníky zdejšího mysliveckého plesu. Ten zde má dlouhou tradici a mnozí se na něj rádi vracejí. Letos jsme se sešli v hojném počtu v celku, přišlo hodně lidí, tak chceme prakticky všechny pobavit. Jsem tady vlastně letos takhle poprvé, takže jsem spokojený hodně. Je tu krásně, Jenda to dobře to Jenda organizuje všechno, že? Je to perfektní, jsem spokojen, perfektní zábava, hudba dobrá, perfektní lidi, všechno je super. Účast je nad očekávání hojna, to jsme ani nečekali, že přijde tolik lidí a já myslím, že se každý pobaví výborně. Jezdíme každoročně a je to skvělé. Skvělá zábava, skvělý ples, opravdu. Opravdu hezký ples. Bavím se moc dobře a jsem rád, že jsem tady šel do Služovic, opravdu. Sál kulturního domu, kde se bál odehrál, byl přeplněný. A organizátoři tak byli s účastí velice spokojeni. Také zájem o lístky v tombole byl vzhledem ke zmíněným cenám veliký. 180 cen v celku, no jinak máme Liši noru, kde můžou lidi navštívit Liši noru a jelikož je Valentina, tak samozřejmě bude nějaký taneček valentinský. K poslechu, ale hlavně k tanci hrála oblíbená kapela Bratranci. A díky jim právě už nám hráli i na Mysliveckých horech v loni a předloni. Tak díky jim je taková napřeba tady, jako je, že dobrou pobavit teda. V programu měli myslivci pro návštěvníky připraveno vystoupení mažoretek, což ocenili zejména pánové. Chtěli bychom poděkovat sponzorům všem za velmi dobré ceny a věkým, že nám budou nakloněni v dalších akcích. Vážíme si toho a tak nějak se snažíme je odměnit aspoň guláškem, srnčím, aby něco soudaky měli. Že? Díky kapele, ale hlavně díky návštěvníkům plesu, zde byla velice příjemná atmosféra. A o to přece šlo. Ze Služovic Simona Janíková.